kopu dál, svůj krumpáč držím v rukou a kopu dál. V Minecraftu za tebou, teď kopu sám díru svou. Kopu dál za tebou. Takže ahoj, já se jmenuji Brambo a vítám vás tady v Minecraftu. Dám si nový svět, budeme jmenovat normálně, že jo, takže neřeš. Tak YouTube, Survival Normal, Create New World. Tak jo, jdeme hrát. Jdeme hrát. No, docela dobrý biom. Kam ale seká se to načítá. Kam pokud najdu louku, já jsem nejvíc happy na světě. Tak, a těžíme. Těžíme a těžíme. Těžíme a těžíme. Tak. Našli jsme dobrý loot. A já jdu hledat. No, asi jdu hledat nějakou tu louku, která bude na 200 km daleko. Ne, dělám si srandu. Yes, berísky. To si vypěstuji. Budu to pěstovat. Vlci. Já je nemůžu bouchnout. Číčí. Tak jo, hledáme. A 42 FPS, to by nějak. To nějak jde, 30 FPS. Jo, a hledáme ovce. To, kde jsem? Čekejte ovečky chvilku. Já si vykraftím meč na vás. Půjdu vás kosit. Yes, mám 3. Tak, a jdeme dál. Hej. Jdeme dál. Dál. Berísky. Ty se rád si vezmu berísky. No. A jdeme dál. Já si půjdu za tuhle horu, snad tam něco bude. Ty tohle to tak tam najdu. Jako tam fakt najdu. Tak jako no, tak to jdu druhým směrem. Nechci, aby mě někdo zabil. První den. No. Dobrá, já mám problém je zabít, i když mám diamantové věci. Jako... No. Je to tak. Ne, já to nechci tady sázat. Ty vogo. Tak musím takhle, jo?
Dobře. To je teda. Střecha nad hlavou a dřevěný dveře. Tehdy jsem se postavil a řekl: miluješ tu hru, tak hrej, jedno jestli zníš blbej, zapni si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě A jdeme dál. Ale mezi tím, co takhle chodím, tak byste mohli dát like a odběr. Jo, dost by mi to pomohlo. Dost, hodně. Čím víc lajků a čím víc odběrů tady bude, tím budu ráčí. No. A se zvonečkem samozřejmě, že ano. Ať už kraftíš nebo bojuješ, kraftíme pec a stavíme nástroje, železné krumpáče dáme do pochu. A pokračujeme dál. Ale neblokováme už jen trochu. Nemůžu použít štěrchnec, spadne dolů. Nevěřím tomu, asi opak. Tak a jdeme dál. Je to mytický Herobrine. Hele, nějaká láva, červený kameny. To byly? Jest nějaká normální tráva. Normální biom. Jedno jestli zníš blbej, zapni si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě nej. Nazbírám si nějaký dříví, hned ho mám 64. Zapnu si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě nej. Pokud najdu vesničku, Utíkej, našel smeč, tak zabíjej. tak to bude skvělý. Hranatý bloky jsou prostě nej. Tak budu tak happy jak dva krepy. Nebouchej, možná jindy až budu chudej. Minecraft, hranatý bloky jsou Budu happy jak dva krepy. Slyším další obsa? všichni pojďte sem. Chceš, Našel nechceš? jsem lapis azuly. To je super. No, ne. Ať už kraftíš nebo bojuješ, Tak a jdem. kůží nebo diamant, A jdem. děješ, máš pochodně, můžeš si Čelín. obsidian musíš získat. Tu je. Čelín tu je. Tady je. Začali pohromy, čekal svět, na těm si hrej, tady hranatý bloky jsou. Slyším tu gasta kvílet, začnu po něm šípy střílet, zapnu si Tak jo. hlavně ze single playeru nezešílet. Kamu, na. Jsem si vždycky přál, miluješ tu hru, tak hrej, jedno jestli zníš blbej. Já nechci na vodu. Doufám, že tam bude vidět něco na té pláži. Skvělý. Jsem přesně potřeboval. Možná jindy až budu chudej. Minecraft, hranatý bloky jsou prostě nej. Já jsem dost potřeboval. Hele, šprkejn. Ne. Dva? No, dva. Lepší než jeden. Dobrý. Yes! Prosím tě to louka. Je jedno, jestli miluješ noče, nebo mytického Herobrina. Yes? Je to taková louka. Tak pozvedněte krumpáč. A je to. Hranatý bloky jsou prostě nej. Ne, tak to není louka. Ale jsou tady prasata, tak to je dobrý. Nejlepší kámoš mi před rokem ukázal jednu super hru. Tak a ty budeš taky. Vy dva. Byl jsem kód a když jsem se lognul, byl to obří svět z kostiček. Tak, jo. A máme jídlo. Jako ale tam tím směrem vypadá, že bude nějaká louka, tak to by bylo hodně good. Střecha nad hlavou a dřevěný Čau slípky. tehdy jsem se postavil a řekl, Jo. miluješ tu hru, tak hrej, jedno jestli Ano, je to další pláž. zapni si Pláž. Je to pláž další. nazbírám si nějaký dříví, hned ho mám 60. Já bych nejradši dal full screen, ale to by neběžela hra. Bloky jsou prostě nej. Jo, to je nejhorší. Zombie, utíkej. Kámo, vesnice by byla nejlepší. Nejlepší na světě by byla vesnička. Tada. Nebouchej, možná jindy až budu chudej. Minecraft,
bloky jsou prostě ať už kraftíš nebo bojuješ, ať už kraftíš nebo bojuješ, Někde se už budu muset zabydlet, už za chvilku je noc. Žubu. Držubu. Bude začínat noc. Jo, bude začínat noc. V minulém světě, které jsem taky zkoušel, tak tam jsem našel růžovou ovci. Ne malou, ale měl velkou růžovou ovci. To bylo skvělý. A potom jsem ji zabil. A ten svět jsem vymatal. OK. Tak jo. Asi si z toho udělám klasicky takhle, z tohohle. Nevím, jestli klasicky, ale to bude menší strup. Od toho domu samotného. Dělám ještě dveře, jedny. Troje, ano, skvělý. Jo, troje, potřebuji jich troje. Miluješ tu hru, tak hrej, jedno jestli zníš blbej, zapni si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě nazbírám si nějaký dříví, hned ho mám 64, zapni si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě Ježíš zombie, utíkej, našel smeč, tak zabíjej, hranatý bloky jsou prostě Pogo. To je hrozný. možná jindy až budu chudej, Minecraft, hranatý bloky jsou prostě Good. tak Mislav to dej, Ty fogo. bloky jsou Minecraft, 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 Minecraft. No nic. Je jedno, jestli miluješ vlče, nebo mytického Herobrina. Tak, Brina. a je to. Kamenní části střížku. Krumpáče. Bom. Hranatý bloky jsou prostě Platí se jít z tohle. Ne, jedno už vyrostlo, pár jich vyrostlo už. Tebe přesunu rovnou. Do domu. Do domu. Po domu. Podle jsem to udělala už moc velký. Menším to asi o jeden blok. Postavila řeku, miluješ tu hru, tak hrej, jedno jestli zníš blbej, zapni si Nesekej se. hranatý bloky jsou prostě nazbírám si nějaký dříví, hned ho mám 64, zapni si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě Ježíš zombie, utíkej, našel smeč, tak zabíjej, hranatý bloky jsou prostě Ježíš creeper, nebouchej, možná jindy až budu chudej, Minecraft, hranatý bloky jsou prostě ať už kraftíš nebo bojuješ, ať už Zatím to bude vypadat takhle. ať už kraftíš nebo bojuješ, ať už kraftíš nebo bojuješ, Ne, dělení. zastavíme nástroje, železné krumpáče dáme do fory, Ty fuck. No, konečně. Tak. Takže. A jsem tu. Tak, dobrý. A je to v pohodě. miluješ tu hru, tak
Tak, dík. Díky za žrádlo. Asi se jdu zakopat. Bude to takhle jenom jedna torčka. Protože to stačí. A jdeme kopat. Kopu dál, svůj krumpáč držím v rukou a kopu dál, v Minecraftu za tebou, teď kopu sám díru svou. Kopu dál za tebou. Tak, to stačí. To je všechno asi tři, co mám. Tak jo. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám líbilo, tak bych byl moc rád, kdybyste dali like a odběr se zvonečkem, aby vám podobné videa ještě neunikly. Tak čau.